Čeho nebo koho se bojíte? Dlužím nějakým lidem peníze. Myslel jsem, že vás poslali oni. Znáte Gabrielu Musilovou? Proč? Bylo by lepší, kdyby se spolupracoval. S nějakou Gabrielou jsem se před pár dny seznámil. Co udělala? Byla zavražděna. To není možný. Bohužel ano. Byla strašně milá. Dobře jsme se spolu bavili. A dokonce bez kondomu, že? No to ale neumřela. Promiňte. Viděl jsem ji jen jednou. Tu noc. Silvo Holopainen. Stůjte, policie! Kapitán Kovář, kriminální policie. A kapitán Beran, taky kriminálka. Jste Silvo Holopainen? Jo. Proč jste utíkal? Vy jste opravdu od policie. A kdo myslíte, že jsme? Thank you.